Dobré odpoledne. Když vás tady moc nezůstalo, tak já dneska přednášku udělám. Doufám, že někdo ještě přijde. Pak teda na konci uvidíme, co bude dál. Dneska si budeme povídat o snímačích rychlosti a zrychlení. Čili navážeme na tu minulou hodinu, kdy jsme si povídali o snímačích polohy, protože celá řada snímačů rychlosti bude využívat velice podobné principy jako snímače polohy, takže uvidíte, že mnoho společných věcí, které jsme viděli už v minulé přednášce. Mám zase udělanou tady přednášku jenom na určité vybrané snímače rychlosti. Těch principů je mnohem více, takže ukážeme se zase jenom malinkatou část toho, jak se dá měřit rychlost. Budeme si povídat o snímači, které mají nějakým způsobem průmyslový výstup. To znamená, že mají nějaké napětí nebo nějaký proud, který můžeme změřit na výstupu. Nebudeme si povídat o takových klasických měřičích rychlosti, mechanických třeba, kde máte nějaké kolečko a mechanicky se vám ukazuje rychlost. Čili budeme si zabývat pouze zhruba těmito pěti principy, jak se dá měřit rychlost. Čili bude to měření pomocí elektromechaniky, takže budu mít nějakou mechanickou součástku, která bude vyrábět nějaké elektrické napětí. To bude tachodynamo, to bude hned náš první snímač. Pak se podíváme do optoelektroniky, takže budeme nějakým způsobem snímat otáčky pomocí záření. A pak se podíváme na indukční a magnetické snímače. To bude velice podobné tomu, co jste viděli minule u proximitních snímačů. No a nakonec si ukážeme čistě optický princip, který teda jako sám o sobě neslouží pro měření otáček průmyslově, ale třeba pomocí tohoto zařízení se dají změřit otáčky ručně na nějakém třeba motoru. A myslím si, že se to může hodit. Takže začneme tím elektromechanickým principem. Ukážu tady jenom jeden snímač, který máme i teda v našich laboratořích, takže jsem ho tady přinesl na ukázku a to bude tacho dynamo. Jak už ten název dynamo napovídá, tak budeme očekávat, že výstupní napětí je stejnosměrné. Čili jinak řečeno je to elektrický stroj, funguje to vlastně jako generátor, který nám dává stejnosměrné napětí. A jak uvidíme, tak to stejnosměrné napětí bude nějakým způsobem úměrné otáčkám nějakého stroje, nějaké řídele, kde budeme chtít měřit. Takže jakým způsobem to tachodynamo funguje? Tak základem je indukce napětí v pohybujícím se vodiči. Takže k tomu potřebujeme dva komponenty. Potřebujeme magnetické pole. Tady ho vytvoříme pomocí permanentního magnetu, takže ten permanentní magnet je umístěný tady. Tohoto je stator a tohoto je taky stator. Čili tam jsou v podstatě dvě části statoru. Na tom statoru je permanentní magnet, severní a jižní pol. A potřebujeme nějaké polové nástavce, takže tohle to je stator s póly, já vám za chvilku tady ukážu a pošlu řez tím tachodynamem. To je teda první součástka, magnetické pole, vytvořené pomocí permanentního magnetu. A druhá komponenta nezbytná je vodič, který se bude pohybovat. A v tomto případě je to cívka, která je umístěna na rotoru a já ji mám tady označenou touto zelenou barvou. Takže ve vzduchové mezeře tady máme magnetické pole od permanentního magnetu a v tom magnetickém poli budeme pohybovat cívkou. No a je jasné, že z Faradova zákona nám vyplývá, že v té cívce se bude indukovat napětí. To napětí bude stejnosměrné nebo střídavé? No, aby se něco indukovalo, tak to musí být střídavé napětí, že jo? Protože vlastně je to založeno na změně magnetického toku. Takže ta cívka takhle rotuje mezi polovými nástavci a mezi místy, kde teda není to magnetické pole tak silné a tím se mění
magnetický tok a tím dochází k indukci napětí. Takže to napětí je střídavé. Já jsem říkal, že tahodynamo dynamo vyrábí stejnosměrné napětí. Takže abych ze střídavého napětí dostal stejnosměrné, tak potřebuji usměrňovač. A v tomto případě je to uděláno mechanicky zařízením, které se jmenuje komutátor. Ten je na pravé straně, na levé straně v tom mém obrázku. Ten komutátor se skládá z lamel a na každou lamelu je vždycky připojená jedna cívka na tom rotoru. Takže ty rotorové cívky, není tam jenom jedna cívka, ale je tam celá řada a vždycky jedna cívka má dva vývody vyvedeny na protilehlé pole na tom komutátoru. Takže třeba jedna cívka by to měla vyvedeno na tu vrchní lamelu, ten druhý vývod by byl na spodní lamelu. Takže potřebuji to takhle vyvést, no a abych dostal to napětí z té rotující části, tak potřebujeme kartáče. Čili tady jsou kartáče. V případě klasického stejnosměrného motoru ty kartáče jsou vyráběné z uhlíku. V případě tachodynama jsou to většinou stříbrné drátky, protože na nich máme mnohem menší úbytek napětí. No a ty kartáče nám spojují tu lamelu s nějakým vývodem, který je na statoru. A když se bude toto celé zařízení otáčet, tak ten komutátor vlastně přepíná jednotlivé cívky, které máme na tom rotoru. Já bych ukázal to skutečné zařízení, možná nejdřív na takovém obrázku. Tohle to není rotor tachodynama, ale je to rotor stejnosměrného motoru. Ale funguje to úplně stejně. Tady vidíte komutátor, tadyhle je vynutí, které je v nějakých drážkách a vždycky tadyhle vidíte, že je vyveden vodič na lamelu toho komutátoru jeden a z druhé strany by byl od té samé cívky by byl vyveden druhý vývod. No a zase tam budou kartáče, které budou přepínat jednotlivé vývody komutátoru. Takže ta konstrukce je velice podobná stejnosměrnému stroji, liší se to pouze v určitých detailech, jako třeba, že u stejnosměrného stroje ty kartáče jsou z uhlíku, u tachodynama jsou ty kartáče ze stříbrného drátku. Mám tady tachodynamo, které je rozříznuté, takže bych ukázal, jak to vypadá vevnitř a potom bych vám ho zase poslal. Tak, musím se takhle. Takže tady vidíte, tohle to je stator. Ten stator je v tomto případě pouze kus kovu, který teda vede magnetické pole, čili to ferromagnetikum. A tadyhle tohle to je permanentní magnet. Takže ten permanentní magnet vytváří magnetické pole a to magnetické pole je tady ve vzduchové mezeře. Toto je cívka, takže když budu otáčet rotorem, tak tou cívkou pohybuji v magnetickém poli a tím se bude v té cívce indukovat napětí. Toto je rozříznuté, takže ta cívka samozřejmě nefunguje, ale je to tam docela dobře vidět. A tadyhle je komutátor, jednotlivé cívky jsou připojeny na komutátor a tady je natažený stříbrný drátek, který funguje jako ten kartáč. Takže na výstupu z toho tachodynama budu mít napětí, které bude usměrněné a které bude stejnosměrné. Uvidíme za chvíli, že tam díky tomu komutátoru vzniknou určité problémy, které nám budou omezovat třeba přesnost, s jakou můžeme to tachodynamo používat. Takže posílám tady tachodynamo. Pošlu asi tady. A podíváme se na způsob použití takového tachodynama a na jeho vlastnosti. Takže když budu mít nějaký vodič, který se pohybuje v magnetickém poli, tak napětí, které se bude v tom vodiči nebo v té cívce indukovat, bude záviset na velikosti magnetického toku,
nebo jeho změny, a nebo v tomto případě na úhlové rychlosti. Čili tady ten magnetický tok bude konstantní, protože je vyrobený z permanentního magnetu, ale budeme vlastně měnit polohu té cívky v tom magnetickém poli. Čili napětí, které změříme, bude záviset na síle magnetického pole a na otáčkách. Ta síla je konstantní, bude to nějakým způsobem záviset třeba i na konstrukci toho zařízení, takže když udělám jinak vzduchovou mezeru, tak budu mít jiné indukované napětí, ale pro to jedno zařízení, které budeme používat, tak to bude konstanta. To je vyjádřeno touto konstantou CDC. Takže ty dva prvky v té rovnici jsou konstanty a věc, která nás zajímá, je úhlová rychlost. Čili výstupní napětí na tachodynamu je přímo závislé na úhlové rychlosti. Čím větší bude úhlová rychlost, tím větší bude indukované napětí. Takže jak by vypadala statická charakteristika takového tachodynama? No, bude to přímka. Čili bude to vypadat přibližně takovýmhle způsobem. Tady jsou otáčky, tadyhle je napětí a máme krásnou lineární závislost. U tachodynama je třeba dát si pozor na volbu měřícího přístroje, který použijete pro měření napětí. To tachodynamo to není nějaký generátor, kde bychom mohli odebírat velký proud. Takže když budete odebírat velký proud z tachodynama, tak v důsledku vnitřního odporu to napětí poklesne. Takže když vezmete voltmetr, který bude mít malý vstupní odpor, tak můžete ten výstup zatížit a budete měřit menší napětí, než by odpovídalo tomu těm skutečným otáčkám. Takže u tachodynama je ideální zátěž, která má hodně velký vstupní odpor. Může to být třeba digitální voltmetr, který má odpor třeba 10 megaohm. Kdybyste vzali nějaký menší odpor, tak budete odebírat proud a tím pádem napětí poklesne. Takže to je ideální zátěž. No ale problém je, že na statické charakteristice tu změnu nepoznáte. Když budete měřit v tom nezatíženém stavu a v zatíženém stavu, tak v obou případech ta charakteristika bude lineární. To znamená, že v nezatíženém stavu mám nějakou citlivost, v tom zatíženém stavu mám citlivost menší, ale ta linearita tam zůstala zachována. Takže na to je třeba dát si pozor u tachodynama. Musíte si vzít zařízení vstup, nějaký voltmetr, který má relativně velký vstupní odpor. Ve specifikacích tachodynama máte buď udán maximální proud, který můžete odebírat, bývá to v řádech třeba desítek miliampér, anebo tam máte udán, kolik musí být ten zátěžný odpor RL, aby ten proud jste neodebírali větší, než je dovoleno. Takže třeba v případě toho tachodynama, které teď se mi tady vrátilo, tak je tady napsáno, že zátěžný odpor musí být větší než 50 ohmů na volt. A zároveň je tam napsaná citlivost, tady to znamená směrnice této přímky, která v případě toho tachodynama je 80 V na 1000 otáček. Takže při 80 V vám to dá, to znamená 1000 otáček, a podle nějakého maximálního rozsahu si musíte spočítat, kolik může být ten zatěžovací odpor, abyste teda měřili správně. Takže to je jeden problém u tachodynama. No a druhý problém je vidět v té konstrukci. Ten komutátor má vždycky nějaký konečný počet lamel. Tam nemůžeme udělat komutátor, který by měl nekonečný počet lamel nebo nekonečný počet cívek. A to znamená, že to usměrnění napětí z rotoru nebude dokonalé. Jinak řečeno, budou tam vždycky nějaké zbytky toho střídavého napětí.
A když budete se dívat na osciloskop, tak řekněme, že tady ta červená křivka bude nějaká sinusovka, kterou bychom naměřili na té jednotlivé cívce na rotoru. Čili ten komutátor vlastně nedělá nic jiného, než že přepíná cívky mezi sebou. Takže já vemu špičku té cívky, té první, špičku cívky druhé, špičku cívky třetí, špičku cívky čtvrté a tak dále. A v okamžiku, kdy to tady přepnu, no tak mi tam zůstanou takovýhle kopečky a to budou vlastně ty špičky těch sinusovek, které tam po tom usměrnění zůstanou. Takže jinak řečeno, já jsem střídavé napětí změnil na stejnosměrné, které má nějakou střední hodnotu, řekněme V0, ale zůstaly mi tam ty špičky toho napětí, které mají nějakou amplitudu delta V. A z hlediska principu my nemůžeme to delta V zmenšit na nulu, protože nemůžeme mít nekonečně velký počet cívek a lamel na rotoru. Takže tohoto napětí delta V nám tam omezí kvalitu toho usměrnění a taky nám to omezí přesnost, kterou můžeme pomocí tachodynama měřit. Ta přesnost zhruba bývá tak okolo 1%. Takže v mnoha aplikacích ta přesnost 1% dostačuje, takže nemusíme používat nějaký jiný snímáč. Kdybyste chtěli měřit přesněji, tak tachodynamo není vhodný snímač pro přesnější aplikace. Jak vypadá tachodynamo uvnitř, tak to jste viděli buď na tomto modelu, nebo můžete se podívat i tady na ten obrázek. Takže tohoto je stator, tohoto je rotor, tohle je provedení, které se lisuje na hřídel, takže žádnou hřídel to nemá. Máte třeba k dispozici hřídel nějakého stroje, který navrhujete a ten rotor se tam nalisuje. Takže přímo je to kompaktní zařízení. Tady vidíte, tohle to je komutátor, tohle to zase jsou v těch drážkách, jsou umístěny cívky a ve statoru budou tady kartáče, které budou teda to napětí vyvádět ven. V tom provedení druhém máte k dispozici hřídel a třeba přes nějakou spojku můžete spojit dvě hřídele toho vašeho stroje s tím tachodynamem a můžete měřit teda otáčky. Jaké jsou vlastnosti? Vybral jsem na ukázku pár teda snímačů, pár tachodynam, aby se tušili asi zhruba, v jakých rozsazích můžeme tachodynamo použít. Tak vidíte tady otáčky, tak řádově to je do několika tisíc otáček za minutu, takže já bych vybral třeba to první, to je jedno, řekněme 12 tisíc otáček za minutu. Důležitá věc u tachodynama je ta citlivost, takže v tomto případě třeba 50 V na 1000 otáček. To napětí se řádově pohybuje v desítkách až řekněme stovkách voltů pro 1000 otáček. Takže třeba tady udávají 50 V na 1000 otáček, tohleto tachodynamo má 80 V na 1000 otáček a tak podobně. Některé tachodynama mají třeba to napětí menší, že máte třeba 2 V na 1000 otáček. Takže to je potom podle velikosti ty menší tachodynama, třeba řekněme, tak máme ještě jedno asi tak možná třetinové, čtvrtinové, vůči tomuhle a to má třeba 2 V na 1000 otáček. Takže rádově jsou to prostě jednotky až desítky voltů pro 1000 otáček. A tady je ten třetí řádek, je zajímavý, ten nám říká, jaký je maximální výstupní proud. To souvisí s tou zátěží, čili tady podle té tabulky bych si musel spočítat, jaké mám napětí, jaký maximální proud můžu odebírat a z toho by mi vyšlo, jak velký odpor musím mít v tom měřícím přístroji, abych ten proud nepřekročil. Takže to je velice důležitá informace.
Jsou tady nějaké mechanické informace, moment setrvačnosti, hmotnost a tak dále. Docela zajímavá je linearita, ta je u toho tachodynama docela dobrá. Vidíte třeba 0,15, 0,5% a tak dále. Čili je to lineární snímač, ale je potřeba dát pozor na to připojení k zařízení, které používám pro to vyhodnocení. Bych vám ještě poslal teďko možná tenhle ten přípravek. Tadyhle je stejnosměrný motor. Tam se můžete podívat, že to vlastně vypadá úplně stejně, že tam je zase cívka, komutátor, nějaké kartáče a že tadyhle máte kartáče z uhlíku a v tom tachodynamu, to je vlastně tohle, tak tam ty kartáče byly ty stříbrné drátky. A rovnou bych se pustil potom do tohoto druhého snímače, který je tady ukázán, což je optoelektronický snímač a o tom budu mluvit hned na dalším obrázku. Jsou nějaké dotazy k tachodynamu? Čili tohleto tachodynamo je pouze snímač rychlosti. Ty další snímače, které si budeme dneska ukazovat, tak se v některých případech dají použít třeba i jako snímače polohy. No a ukázal bych tady optoelektronický snímač. Ten máme přímo na tom přípravku, který tady koluje. Připomíná vám ten obrázek něco? Prosím? No, ano. Jak se ten snímač jmenoval? Inkrementální snímač, že jo? Takže tohle to vlastně funguje na úplně stejném principu. Detekujeme průchod nějaké značky. Ta značka může být třeba nějaký kotouč, kde máme díry, nebo kde máme nějaké zuby, nebo to mohou být nějaké vyleptané značky na nějakém skleněném kotouči, nebo třeba na nějakém plastovém pravítku. To je úplně jedno. Prostě potřebujeme detekovat, jestli nám světlo prochází nebo neprochází nějakou průhlednou oblastí, nebo jestli je blokováno nějakou oblastí, která není průhledná. Takže v tom přípravku, který tady máte, tak tam je to uděláno tak, že tenhle ten kotouč je železný a jsou tam zuby. Takže budeme detekovat nikoli průchod děr, ale průchod zubů a zubových mezer. Potřebujeme zdroj světla a detektor světla. Typicky tyhle ty zdroje se dělají pomocí infračervené diody a tenhle ten detektor světla je třeba fototranzistor. Takže toto záření je infračervené. No a když teda to světlo prochází, no tak ten detektor to vidí. Když to světlo neprochází, tak vidím nějakou opačnou úroveň na tom výstupu. Výstupní signál je typicky obdélníkový signál. A jak bych z takového obdélníkového signálu zjistil rychlost otáčení toho kotouče? Mám takovýhle signál na výstupu. Ano, kolikrát se to zopakuje. Takže jinak, ano, musím vidět, kolik tam mám děr a pak můžu měřit frekvenci. Takže třeba na tom kotouči, který tady je na tom přípravku, tak tam těch děr, nebo respektive těch zubů, je tam 60. A proč je tam 60? No dobře, já to můžu tam mít třeba 3, že jo? Jenom. No, protože otáčky udáváme většinou teda v otáčkách za minutu, ale frekvenci měříme v cykle za sekundu, v hercích. Takže když těch značek na tom kotouči uděláte 60, tak frekvence, kterou změříte, bude přímo číslo, který je rovný otáčkám za minutu. Takže vezmete čítač, na čítači připojíte ten signál a čítač měří frekvenci v cykle za sekundu,
je tam 60 značek, takže se to je to vynásobený 60 a rovnou to číslo ukazuje v otáčkách za minutu. Samozřejmě můžete měřit frekvenci a pak to vynásobit nějakým číslem, řekněme korekčním, třeba, že tam těch zubů nebudete mít 60, ale jenom 30. Třeba se vám tam nevejde 60 zubů. Takže to je princip. Mohl bych z tohohle toho nějakým způsobem udělat snímač polohy? No takhle jednoduše asi ne, protože tady, kdyby to bylo jako snímač polohy, tak je to vlastně relativní snímač. Já tam nemám žádnou referenční značku. Ale kdybych tam přidal referenční značku, tak vlastně je to snímač polohy a je to to inkrementální čidlo, o kterém jsme se bavili minule. A mám tady jednu takovou neprůmyslovou aplikaci. Já než to ukážu, tak vám ukážu ten vnitřek, jestli schválně poznáte, z čeho to je. Myslím, že poznáte, ale já to ukážu nejdřív jenom kousek. Jo, takhle. To pokusím zvětšit a malinko to naklopím. A ono to moc není vidět, ale tadyhle, tohle je kolečko s těma zubama. Takhle bych ho, tady jsou nějaký zuby, který budeme detekovat. Takhle to vypadá celý a je to z tohohle zařízení. Zná někdo, co to je? Určitě to máte v ruce, každý den. No, je to z myší, no. Čili třeba takhle, ale myš. Když se začali používat optický myši, což je věc tak řekněme 5, možná 8, 10 let, tak tam bylo takovýhle zařízení. Tady v tomto místě, tady v té drážce, se otáčí to kolečko. Já vám to za chvilku pošlu. Tady se otáčí kolečko. Tohleto je infračervená dioda a tohleto je fototranzistor. A jak se tady v té drážce otáčí to plastové kolečko, tohleto černý, tady s těma drážkama, tak vlastně detekuju, jestli tam to světlo prochází nebo neprochází. Je to udělané ve dvou osách, tady máte jednu osu, tady máte druhou osu a celý, když se to složí, tak to vypadá... Tak to vypadá takhle, tady je to kolečko jedno, tady je kolečko druhý a tady je ta kulička, která přenášela ten pohyb ve dvou osách. Takže tohoto vlastně není nic jiného, než takovýhle optoelektronický snímač, který je použit tady jako snímač polohy. A teď, jak na té myši poznám, do které polohy mám ten kurzor pohnout? Zkoušeli jste se nad tím někdy zamýšlet? Jak ta myš pozná, když to nastartuju, v jaký té poloze? Tak pozná to nebo nepozná? Nepozná, že jo? Když ten počítač nastartuje, tak většinou ten kurzor je někde uprostřed obrazovky. Takže tam to začne a potom vlastně tady se jenom počítají pulzy v jedné ose a v druhé ose. Takže je to zase relativní měřidlo. Když tu myš mám tady na stole pohnusní a pak ji zvednu a pohnusní zpátky, tak vlastně nepoznám, že se to pohlo někam jinam. Čili takhle úplně jednoduše byla udělaná takováhle myš. Tadyhle vidíte, jak vypadá ten vlastní pár přijímač a vysíláč. Může to být teda uděláno takhle pomocí toho páru, jak je to tady, dvě součástky, anebo se dají sehnat takovéhle přímo opto závory, kde tady
vám jede takovýhle kotouč, nebo třeba se to dá použít jako koncový spínač pro nějaký obráběcí stroj, takže tadyhle zajede nějaký jazyček, který zakraje ten vysílač a detekuje teda příjem, detekuje, že to je v té dané poloze. Mám tady na ukázku tyhle ty druhé součástky, což je velice podobné, je to reflexní, v podstatě fotozávora. Takže to nemá, nedetekuje to přerušení toho paprsku, jako v tom prvním případě, ale detekuje to, jestli vidíme nějaký odraz od objektu, který je tady, anebo jestli ho nevidíme. Takže dá se to udělat velice elegantně pomocí takovéhle součástky. Ta součástka vypadá, já vám ji za chvilku pošlu, čili ta součástka vypadá zhruba takhle, čili tohle je reflexní fotozávora. To možná trochu podržím. Jinak ta součástka je asi takhle velká, má to teda 4 vývody, 2 jsou pro ten fototranzistor, 2 jsou pro tu diodu. A když to tady zvětšíte, tak vlastně to jedno okýnko, to světlí, to vrchní, je ta foto, je ta dioda, která svítí infračerveně, a to spodní pod tím černým, tak to je fototranzistor. To černý, to je infračervený filtr, aby to odfiltrovalo viditelné záření, aby jsme tam neměli zbytečné rušení. Takže posílám tyhle ty dvě součástky. Obě dvě jsou teda reflexní fotozávory, které se dají použít pro takovouhle aplikaci. Funguje to nicméně jenom pro čisté prostředí, takže jako není to žádný robustní snímač, který byste mohli použít nějak spolehlivě třeba v automobilovém průmyslu, protože tam budete předpokládat spoustu různých nečistot. Jak ta vlastní součástka vypadá třeba takhle, takže to se dá použít třeba pro takovou nějakou myš. No a pojďme se podívat na nějaké robustní aplikace, které se třeba hodí pro automobilový průmysl. Takže jeden z těch možných snímačů je snímač induktanční. My už jsme ho vlastně také viděli, protože to není nic jiného než snímač polohy, o kterém jsme se bavili, proximitní, respektive snímač polohy, a o tom jsme se vlastně bavili na minulém přednášce. Takže jakým způsobem to funguje? Aby se dalo použít induktanční snímač, tak potřebujete, aby objekt, který detekujete, byl z ferromagnetického materiálu. Takže tady potřebuji mít nějaký disk. Já jsem to udělal jako snímač teda úhlové rychlosti, ale samozřejmě by to fungovalo i třeba pro nějaký lineární pohyb. Takže tohle ten disk, já jsem to namaloval jako ozubené kolo, má nějaké značky. Ty značky jsou zase třeba zuby a zubové mezery. Ten snímač, který tady budu ukazovat, tak má permanentní magnet, to je tady uprostřed, a ten permanentní magnet vytváří magnetické pole. A ten magnetický tok je naznačen tady tou šedivou barvou a ten magnetický tok bude záviset na tom, jestli tam máte ferromagnetický materiál, čili jestli se ten snímač aktuálně dívá na ten zub, anebo jestli tam máte tu zubovou mezeru, a v obou případech se bude ten magnetický tok měnit. Když se mi mění magnetický tok, já do toho magnetického toku umístím nějakou cívku, tak dostanu indukované napětí. Takže okolo toho permanentního magnetu je namotaná snímací cívka a my budeme měřit napětí na výstupu té cívky. Je asi jasné, že frekvence
toho napětí, které změříme, bude záviset na otáčkách. Protože čím větší budou otáčky toho disku, tak tím větší bude frekvence toho indukovaného napětí. Mám tady na ukázku krátké video. Takže tadyhle je jakási simulace, jak se mění magnetický tok uvnitř toho senzoru. Tadyhle je senzor, tohleto je permanentní magnet, tohleto je cívka, takhle okolo, a tadyhle je to kolo s těmi ferromagnetickými zuby. To kolo se bude otáčet a vlastně barvou je tady znázorněna velikost magnetického toku. Takže tady bude vidět, jak se ten magnetický tok uzavírá, jak se ty siločáry mění, a protože se mi mění magnetický tok, tak se mi bude indukovat nějaké napětí, které jsem schopen změřit. Takže zhruba takhle to vypadá. A vlastně já můžu vyhodnocením jednoduše té frekvence toho výstupního napětí zjistit, jaké jsou otáčky. Zase pokud známe, kolik těch značek máme na tom ozubném věnci. Takže to napětí, respektive ten magnetický tok, potom vypadá jako sinusovka. Tady máte magnetický tok a tadyhle je jeho změna. No a tím, že tam je změna, tak napětí je dφ krát dφ lomeno dt. Takže tady zjistím, kolik byla frekvence a kolik teda bylo to, kolik byly ty otáčky. Takže typicky ty induktanční snímače se dají použít třeba pro měření rychlosti takového ozubeného kola. Tady to je ozubené kolo, tady mám induktanční snímač, musím nastavit správnou vzduchovou mezeru mezi tím snímačem a tím kolem. Ta vzduchová mezera je relativně malá, řádově jsou to jednotky milimetrů. Takže zase velice přesně je potřeba tu vzdálenost nastavit, na to je to velice citlivé, za chvilku ukážu jak. A můžeme to použít jako snímač rychlosti. Dal by se takovýhle snímač použít jako snímač polohy? Řekněme, že bych chtěl měřit třeba konkrétní úhel natočení takového ozubeného kola. Jak bych to mohl udělat? Zase je to snímač relativní, když budu počítat jenom tady pulzy z toho snímače, tak vlastně nepoznám, v které poloze jsem. No ale co kdybych to udělal takhle? Řekněme, kdyby to nebyla převodovka. Převodovky by to asi vadilo, že jo? Kdybych tam nějaký zuby vynechal. Ale u takového detekčního kotouče se to opravdu takhle dělá, že máte zuby a třeba jeden nebo dva zuby tam vynecháte. Jak se to potom projeví na tom signálu, který změříte? No, budou tam takovýhle nějaký sinusovky a v místě, kde ty zuby chybí, tak tam ten vrcholek nebude. Takže tím vlastně uděláte jakousi referenční značku a když jste schopni elektronicky detekovat, že tam ty zuby nejsou, v tomto místě, tak víte, že jste byli zrovna v té poloze. Takže ten induktanční snímač nebo i třeba ta halová sonda, které si budeme povídat za chvíli, tak se dají použít nejenom jako snímače rychlosti, ale taky jako snímače polohy. Samozřejmě není to tak přesný snímač jako třeba inkrementální čidlo, ale pokud potřebujete rozlišit třeba 20 poloh na otáčku, tak bez problémů se to dá zvládnout pomocí takového snímače. Že typicky to pak vypadá tak, že tam máte nějaké kolo, kde máte značky, takhle zuby, vynecháte jeden nebo dva zuby a snímač potom vlastně měří, jestli tam ten zub prochází, nebo jestli tam prochází zubová mezera, anebo jestli tam prochází ten dlouhý úsek, kde ty zuby nejsou.
Vidíte v tomto minutážním principu i nějakou nevýhodu? Výhoda je, že to je robustní snímač, že to je bezkontaktní, neovlivňuje ten měřený objekt, ale má to jednu takovou zásadní nevýhodu. Ano, nezměřím s tím kolečka z plastu, to je pravda. A ještě, i když teda budu mít kolečka z železa, tak mám ještě jiný problém. Já jsem říkal, že to napětí, které se mi tam indukuje, závisí na změně magnetického toku. Když se mi bude ten magnetický tok měnit pomalu, no tak budu mít malý napětí. A kdy se bude ten magnetický tok měnit pomalu? Při malých otáčkách. Takže induktanční snímače není vůbec dobrá volba, pokud chcete měřit malé otáčky. Respektive pokud by to bylo použité jako snímač polohy, tak když se ten disk zastaví, tak vy vlastně nepoznáte, jestli se to zastavilo nad zubem nebo nad tou zubovou mezerou. To u induktančního snímače nezjistíte. Čili induktanční snímače není dobrý princip pro měření malých otáček, respektive pro měření polohy při otáčkách nula. Vadí, taky vadí. Čili typicky, to mám hned tady na tom dalším obrázku, musíte najít, kolik je maximální frekvence pulzů, který to je ještě schopný stíhat změřit. A tady třeba tenhle ten snímáč je teda z automobilového průmyslu. Tadyhle vidíte tohoto prostřední, jo? To je vlastně ten permanentní magnet, respektive ten permanentní magnet je někde tady a tohle je jenom kus železa, který to nastavuje, to polový nástavec a ta cívka je tady. A když budete to chtít použít pro malé rychlosti, tak to neměří a velké rychlosti to taky neměří, protože už to nedokáže změřit rychlejší, než je daná ta frekvence třeba 15 kHz. 15 kHz se nezdá, že to je, že je moc, ale když vezmete, že tam těch zubů máte třeba 60, tak musíte to tím vidělit, abyste dostali ty otáčky. Takže může se stát, že třeba ten snímač se nebude hodit pro otáčky větší než třeba 10 000 otáček za minutu. Vidíte tady velikost té vzduchové mezery. Čili stejně jako u těch snímačů polohy, u těch proximitních snímačů, tak je potřeba dát velký pozor na přesné nastavení vzdálenosti mezi snímačem a mezi tím objektem. 0,8 mm plus minus 0,3 mm. Takže je potřeba velice přesně tu mezeru nastavit, protože jinak vám to nebude měřit. Další věc, na kterou ty snímače jsou citlivé, je velikost zátěžného odporu. Ta cívka se vlastně chová jako zdroj napětí, takže když budu odebírat proud, tak mi napětí bude klesat. Čili jinak řečeno, pokud budu mít přístroj, který má malý vstupní odpor, tak to napětí zmenšíte a ta závislost bude nelineární a bude mít jenom omezený rozsah. Pro demonstraci se podívejme na takovýhle obrázek. Toto je ze stejného snímače, který je nastaven do různé vzdálenosti od toho kotouče s těmi značkami. Ta vzdálenost jedna je 0,5 mm, to jsou ty plné křivky, a ta druhá vzdálenost je 1 mm. Takže o 0,5 mm to dáte jinam a máte úplně jinou závislost napětí na otáčkách. Tato vrchní křivka je vynesená pro 0,5 mm vzdálenost a pro zátěž 100 kOhmů. Takže relativně velký odpor, poteče tam malý proud a tím bude větší napětí. Takže vidíte, že to napětí je někde od nuly nebo tady někde od nějakých malých otáček až třeba do, řekněme, 5000. Ta závislost je lineární. Pro ty větší otáčky už je tam patrná nelinearita.
A že to napětí je třeba tady zhruba nějakých 150-140 V pro 5000 otáček. Jakmile vemu ten samý snímač a zatížím ho nějakým menším odporem, třeba 10 kΩ, tak pro tu samou vzdálenost to napětí poklesne a třeba uvidíte, že najednou ta křivka už není lineární. Takže měřím napětí v závislosti na otáčkách a omezil jsem si rozsah třeba jenom na nějakých 1000 nebo 1500 otáček za minutu, ve kterém to je lineární, či řekněme, že někde tady. A tady potom od 5000 nahoru už to napětí je konstantní. Takže nepoznám, jestli mám 5000 nebo 8000. A když vezmu ten samý snímač a dám ho dál od toho disku, tak zase pro 100 kΩ zátěže je to lineární křivka, ale mám menší napětí, takže mám menší citlivost. A tady zase to je pro ten odpor 10 kΩ, takže zase jsem si omezil rozsah třeba do 1000 nebo 2000 otáček za minutu. A mám samozřejmě podstatně menší citlivost. Takže z tohoto hlediska vypadá, že ideální by bylo dát ten snímač co nejblíže. Ale zase z mechanických důvodů třeba házení nemůžu to dát třeba na desetinu milimetru, protože by se to mohlo poškodit. Takže na to pozor, na přesné nastavení té vzduchové mezery, je to taková docela kritická věc u těch snímačů. Takže u těch induktančních snímačů jsem říkal, že ty snímače neměří pro malé rychlosti anebo pro nulové rychlosti. Když bych chtěl změřit takovýhle objekt, který se pohybuje nějakou malou rychlostí, tak můžu použít magnetický neboli Hallův snímač. Víte, co to je Hallova sonda? K čemu se to používá? Tak Hallova sonda je snímač, který měří intenzitu magnetického pole. Nebudem se dívat, co se přesně děje uvnitř. Řekněme, že to pro nás bude nějaká součástka a na výstupu té součástky bude třeba nějaké napětí, které bude úměrné síle magnetického pole. Takže já můžu i takovýhle Hallův snímač použít pro měření rychlosti, nebo když to udělám dobře, tak i pro měření polohy. Jsou v podstatě dvě varianty. Jedna varianta je, že budu mít Hallův snímač umístěný třeba nad nějakým páskem. Já jsem to namaloval jako pásek schválně, protože to může být třeba páska podobná pásce, kterou máte třeba v nějaké kazetě. Takže potřebuju mít na té pásce nějaké značky, nějaké oblasti, kde bude teda severní pol a jižní pol. A když ta páska se bude pohybovat doleva a doprava, tak ten Hallův snímač vlastně měří intenzitu magnetického pole a můžeme teda vyhodnotit nějaký výstupní signál. Ten výstupní signál tady bude zase nějaký obdélníkový signál a jeho frekvence bude úměrná rychlosti střídání toho severního a jižního polu. Takže průmyslově se to pak dělá opravdu jako páska, jako pravítko, kde máte teda jednotlivé části, které jsou zmagnetizované, anebo se to může udělat jako kroužek, který nasadíte na rotor a zase na tom kroužku jsou oblasti, které jsou zmagnetovány severní pol a jižní pol. Můžete to udělat ale i malinko jinak. Můžete vzít permanentní magnet a pod ten permanentní magnet dáte Hallův snímač. Takže vlastně jakoby měříte velikost magnetického toku, který prochází z toho permanentního magnetu někam ven. V případě, že vezmete ferromagnetický materiál, nějaký disk, zase třeba takovéhle nějaké zuby, tak pokud ten snímač bude nad zubem, tak tam bude jiný magnetický tok, než když ten snímač bude nad tou zubovou mezerou. A zase budete detekovat změny magnetického toku pomocí Hallova snímače. U toho induktančního snímače jsme tam měli tu cívku, kde se indukovalo nějaké napětí.
Takže oba dva způsoby jsou možné, oba dva způsoby se používají. Ten snímač vypadá zhruba takhle, takže zvenku se nepoznáte, jestli to je induktanční nebo Hallův nebo kapacitní nebo nějaký jiný. Dá se to poznat třeba podle toho, že tady uprostřed buď to takhle kouká nějaké jádro, kde je ten permanentní magnet, anebo že třeba zkusíte, jestli tady uprostřed máte nějakou magnetickou oblast. Takže tam se, tak se dá poznat, jestli to je teda buď to induktanční nebo třeba kapacitní snímač. To, co tady vidíte, tak tohle ty dva nalevo jsou průmyslové snímače, tyhle ty dva napravo jsou snímače z automobilového průmyslu, z automobilové techniky. Kde se tam používají? Kde v tom autě bych našel takovýhle snímač? Buď to může být ta halovka, anebo to může být ten induktanční snímač. Když si to rozmyslíte, tak já bych tady poslal takovouhle sbírku induktančních snímačů. A tady jsem ještě zapomněl poslat, to je jeden optický snímač, reflexní, se může to být jako snímač polohy. Kdybych počítal pouze, tak to může být jako snímač rychlosti. Takže to jsou induktanční snímače. Třeba tenhle ten by se dal, vypadá, že je použitelný v tom automobilovém průmyslu. Tak kde by se dal použít takováhle halovka v autě? Někdo nápad, k čemu bych potřeboval snímač rychlosti v autě? Otáčky teoreticky taky bych ti mohl měřit, a tady se to používá malinko jinde. No, s brzdama. ABS, ano, k čemu to tam je? No, takže ten snímač měří každý kolo a měří rychlost otáčení všech kol. V okamžiku, když zabrzdíte a jedno kolo se bude točit jinak než ty ostatní, tak to znamená, že to jedno kolo se zablokovalo. Takže na tom místě toho kola povolíte brzdu. Čili potom to vypadá přesně takhle. U každého kola máte takovýhle věnec s zubama a ty zuby buď to měříte induktančním snímačem, anebo častěji pomocí té halové sondy. Výhoda je induktanční i halová sonda, že jsou robustní snímače, že jim nebude vadit, když tady to všechno bude špinavý, odvoleje, když tam bude bahno a tak dále. Takže je to velice robustní snímač, nepotřebuje to žádnou údržbu, žádné nastavování, kromě správného nastavení té mezery mezi snímačem a mezi tím objektem. Totéž platí pro tu halovou sondu. Zase ta halová sonda je hodně citlivá na nastavení správné vzdálenosti mezi snímačem a mezi tím objektem. Když ten objekt bude moc daleko, tak pulzy, které změříte, tak budou vypadávat a budou mít teda menší frekvenci, než by odpovídalo těm otáčkám. Čili tady ta není až tak kritické. Tady vidíte, že třeba pro případ tohoto snímače je to 1,4 mm. Ale i tak ta vzdálenost, kterou můžete očekávat, je typicky v jednotkách milimetrů. Takže neočekávejte od měření pomocí halové sondy nebo induktančního snímače, že to bude měřit rychlost nějakého objektu třeba na vzdálenost 1 metr. To fungovat nebude. Ta vzdálenost jsou jednotky milimetrů. Jsme zase omezeni maximální frekvencí. Ta maximální frekvence je zhruba stejná jako u těch induktančních snímačů. Zase jsou to nějaké desítky kiloherců, třeba tady vidíte 10 kiloherců. Ta vzdálenost, nebo respektive ta frekvence, na kterou můžete očekávat, tak ne u všech snímačů to funguje od nuly, čili od těch hodně malých otáček. Takže tady vidíte dva případy, 1 Hz až 15 kHz,
Zase to závisí na počtu značek, který máte na tom zubeném věnci. Ten druhý příklad 0 Hz až 15 kHz, že ten by se dal použít pro měření od nulových otáček. A poznal bych, jestli se teda ten kotouč zastavil nad zubem nebo nad zubovou mezerou. Ne všechny snímače by tohoto poznali. Halovku tady sebou nemám, ale mám tady na ukázku ty vlastní čidla, které se používají právě v těch halových sondách. Takže jak vypadá halová sonda? Halová sonda je tohle. Takový docela malý. Asi takhle. Některé ty halové sondy se dají použít jenom pro měření, jestli tam magnet je nebo není. Takže mají výstup v podstatě digitální, 0 nebo 1. Má to 4 vývody. Tohle točidlo má nějakou asi už i sběrnici. 2 jsou potřeba na napájení a jeden je signál. Takže mám tady ještě další teda čidla magnetického pole. Třeba tohleto druhé čidlo, to má ty výbory jenom 3, protože má plus, minus a signál. Některé ty halové sondy se dají použít i pro měření vzdálenosti spojitě, takže vezmete permanentní magnet a měříte vlastně sílu toho magnetického pole v určité vzdálenosti. Čím blíž ten magnet je, tím větší signál na výstupu máte a má to teda analogový výstup, třeba nějaký napěťový, kde měříte, kolik je to napětí. Takže to závisí na té konkrétní aplikaci, nicméně teda tady si můžete prohlédnout čidla, která se používají v těch halových senzorech. Jsou nějaké dotazy? Dotazy nevidím, takže snímače rychlosti bychom skončili ukázkou čistě optického snímače, který teda nemá žádný průmyslově využitelný výstup, ale myslím si, že to je docela zajímavá věc, takže bych ji tady chtěl ukázat. A sice bude to stroboskop. Takhle vypadá stroboskop, možná, že jste ho už někdo viděli. Jak to funguje? Tak, funguje to docela jednoduše. Tady vepředu je zářivka. Ta zářivka bliká. Takhle bliká. A když budu nastavovat frekvenci těch záblesků, tak to můžu použít jako měřič rychlosti. Takže jak na to? Mám tady zdroj záblesků. Já jsem to namohl jako žárovku, ale může to být, většinou to je zářivka. A když to svítí, tak tady se to rozsvítí žlutě. Vemu nějakou rotující součástku, kde chci měřit otáčky. V případě třeba takového nějakého motorku, tady mám jednoduchou značku, kterou tam buď to nalepím, nebo udělám nějakou čáru, křídou, nebo barvou, nebo něčím takovým. A budeme teď předpokládat, že když to světlo svítí, tak tu reflexní značku vidím, a když to světlo nesvítí, tak tu reflexní značku nevidím. Takže jakmile tohoto blikne, tak vidím tu značku v nějaký poloze. Teď třeba, jo, teď to bliklo a tady jsem tu značku viděl. Ten rotor se nám mezi tím otáčí a já mám teď jinou frekvenci záblesků, větší, než by odpovídala rychlosti, že by odpovídala rychlosti otáčení. Takže když se na to díváte, tak vlastně v jedné poloze vidíte tu značku, nechám dojet do toho začátku. Teď jsem ji viděl tady a ta značka mezi tím utíká a já bliknu dřív, než ta značka stačí dojet do té původní polohy. Takže to vypadá, jako kdyby ta značka se otáčela v mém případě proti směru hodinových ručiček.
A je to tím, že teda blikám frekvencí, která je větší, než je rychlost otáčení. Když bych to měl udělaný, tu frekvenci obráceně, to znamená, blikal bych pomaleji, než je rychlost otáčení, no tak značku vidím v nějaký poloze, začneme třeba zase nahoře tady, počkám, až to tam dojede, že uvidím značku tady, v tomto místě, ještě jedna otáčka, teď, no, značku jsem viděl tady, teď značka utíká a já blikám s menší frekvencí, než je rychlost otáčení, takže ta značka mi ujede a vidím ji zase jinde. Takže ta značka se jakoby otáčí ve směru hodinových ručiček. No a co bych chtěl dosáhnout, je to, že budu mít stejnou frekvenci záblesků jako rychlost otáčení. Takže značku vidím tady, v tomto místě, tady zrovna bliknu, značka projede a já bliknu přesně v tom samém okamžiku znova, když ta značka je v té původní poloze. Takže to měření se stroboskopem potom vypadá tak, že vy tady svítíte, blikáte na tu rotující část a nastavujete frekvenci, dokud se vám nepodaří tu značku zastavit a potom na displeji toho stroboskopu si přečtete, s jakou frekvencí blikáte. Je to hrozně jednoduchý, ale má to několik, ano. No, no, ano, to mám zrovna tady, to jsem zrovna chtěl říct. Máte pravdu, když budu blikat s dvojnásobnou frekvencí, ne, teď je to tak, když budu blikat s dvojnásobnou frekvencí, tak je to dobrý. Protože když blikám s dvojnásobnou frekvencí, tak to vypadá, jako kdyby tam ty značky byly dvě. Proč? No, protože já teďko bliknu nahoře třeba a tu značku vidím v jednom místě, ta značka ujede půl otáčky a já bliknu po druhý. Takže ty značky tam vidím dvě. Takže v případě, že mám teda frekvenci dvojnásobnou, anebo trojnásobnou, nebo nějakou vícenásobnou, tak to poznáte. Protože vy víte, že tu značku tam máte jenom jednu, ale vidíte tam najednou dvě nebo tři. Takže vezmete to číslo z toho displeje a vidíte to dvěma nebo třeba, nebo koliká tam tu značku vidíte. Takže to je dobrý. Ale problém nastane v okamžiku, kdybyste blikali s poloviční frekvencí. Když budu blikat s poloviční frekvencí, tak to znamená, že já tu značku vidím třeba, a počkám, až mi tam zase dojede, uvidím ji v tomto horním místě. Jo? Tady, teď jsem ji tam viděl. Se točí, furt nic, mám teďko frekvenci, mám a teď ji uvidím znova. Takže ten rotor tam projel dvakrát a tohle to nepoznám. Takže to je důvod, proč u stroboskopu, když s tím měříte, musíte vždycky začít od těch nejvyšších, od té nejvyšší frekvence. Protože když začnu od nejvyšší frekvence, tak tam uvidím ty značky dvě nebo tři nebo nějaký větší násobek. A když bych začal od spoda, tak nepoznám, jestli ta značka tam projela dvakrát nebo třikrát nebo pětkrát. A budu to mít špatně. Takže až budete měřit se stroboskopem někdy, tak pozor na to, abyste vždycky začínali od největší frekvence těch záblesků. Jsou nějaké otázky? Výborně, nejsou. Takže na závěr zbývajících 20 minut se budeme věnovat akcelerometrům. Takže minulý týden jsme se bavili o poloze, teď o její derivaci a teď se budeme bavit o derivaci rychlosti. Takže akcelerometry, které si budeme ukazovat, budou využívat zase jenom jeden jediný princip měření zrychlení. Jejich mnohem více, já tady budu ukazovat pouze kapacitní akcelerometry. Všechny akcelerometry jsou vlastně založeny na měření účinků toho zrychlení na nějakou hmotu.
Newtonova zákona víme, že síla je hmotnost krát zrychlení, plus nějaký znamínko tady. A vlastně tyto ty účinky síly využijeme pro měření zrychlení. Takže potřebuji nějakou hmotu a budu měřit, co se s tou hmotou děje, když bude ta hmotnost zrychlovaná nebo zpomalovaná. Proč máme celou řadu těch principů pro měření zrychlení? No, je to proto, že zase každý princip bude vhodný třeba pro určitý rozsah frekvencí, kde bude schopen měřit. Takže my se budeme bavit pouze o nějakých kapacitních měřičích zrychlení, které jsou vhodné třeba pro nějaké relativně nízké frekvence, řekněme do 1000 Hz. Když bych chtěl měřit větší frekvenci nějakých vibrací třeba, tak musím použít nějaký jiný, třeba piezoelektrický, ale o těch se vůbec bavit nebudeme. Tak jak může fungovat takový kapacitní akcelerometr? Řekněme, že budu mít nějakou hmotnost. Tak hmotnost bude třeba tohoto tachodynamo. A teď já budu chtít pohnout s tou hmotností třeba nahoru. Tak ta hmota bude mít nějakou setrvačnost. Takže když já na ní budu působit silou, kterou to chci zrychlit, tak potřebuju, ta hmota bude mít tendenci zůstat v té původní poloze. Takže když to udělám chytře, tak vezmu třeba nějakou hmotu a tu hmotu umístím na nějakou pružinu. Budu mít hmotu na pružině, jakmile s tím cuknu, tak ta hmota zůstane chvíli v té původní poloze a pak se vydá za tou pružinou. A přesně takhle funguje kapacitní akcelerometr. Takže máme tady hmotu, není tady pružina, ale je tady jakýsi nosník, který je vetknutý do nějaké základny. A když bych teď s tím snímačem pohnul třeba nahoru, tak ta hmota zůstane v té, bude chtít zůstat v té původní poloze a jakmile pohnu s tou základnou, tak vlastně ta hmota, a tam je za chvilku docela hezký video, ta hmota vlastně se přiblíží k té základně. Takže tím bych mohl změnit kapacitu mezi tou hmotou a nějakou elektrodou a mezi tou základnou. Kdo to funguje, tak by to fungovalo, ale bylo by to nelineární, protože bych měl kondenzátor a měnil bych vzdálenost těch elektrod. Víme, že to je nepřímá úměrnost. Takže prakticky se to nedělá tak, že máte jednu hmotu a jenom dvě elektrody, ale prakticky se to dělá diferenciálně, takže máte dvě elektrody, které jsou pevné a jedna elektroda, ta prostřední, je pohyblivá a je napojená na nějakou hmotu, která se může pohybovat doleva a doprava. Takže když se ta hmota pohne třeba tady doleva, tak se tato kapacita zvětší, tahle kapacita se zmenší a když to zapojím diferenciálně třeba do nějakého můstku takhle, tak můžu vyhodnotit, kolik je změna té kapacity. A má to větší citlivost a má to lepší linearitu, než kdybych měl jenom ty desky dvě. Prakticky je to potom uděláno třeba takhle. Tady máte obrázek z mikroskopu. Tohle a tohle je ta sada těch pevných elektrod a tadyhle máte, tohoto je ta hmota a tohoto je ta pohyblivá elektroda. Čili když bych s touhle hmotou posunul v tomto směru, tak se mi změní vzdálenost mezi elektrodami a změní se mi kapacita. Nebo to může vypadat takhle, tadyhle zase tohle a tohle jsou ty pevné elektrody a tadyhle máte tu pohyblivou elektrodu, která je napojená na nějakou centrální hmotu. Takže to, co tady je vidět, hlavně tady, tak je teda obrázek dvouosého akcelerometru, či tohle, ta soustava elektrod měří v tomhle směru, tahle soustava elektrod měří v tom druhém směru. Ten čip potom vypadá zhruba takhle zvenku, takže dají se akcelerometry docela dobře sehnat, nestojí to ani tolik. Je to důvod, protože
s automobilovým průmyslu, třeba pro ovládání airbagů, tak je potřeba takovýhle akcelerometr, aby zjistil teda, že někam naboráte. A v tom okamžiku to teda spouští airbagy. Takže z toho důvodu je to celkem dneska běžná součástka, kterou máte i třeba v mobilu, kde to detekuje, jestli máte ten displej takhle nebo obráceně. Mám tady na ukázku zase nějaký akcelerometry. Takže pošlu vám tady tu krabici a tadyhle úplně dole, vlevo, tadyhle jsou schovaný akcelerometry, tam se můžete podívat. Většinou jsou to teda tříosí akcelerometry, čili měří to XYZ. No a teď si můžeme pustit krátké video o tom, jak teda telefon pozná, kde je nahoře a kde je dole. A je tam vysvětlený i princip toho akcelerometru a i trochu princip výroby, jak se takováhle součástka vyrábí. Mimochodem říká se tomu MEMS akcelerometry. MEMS je mikroelektromechanický systém, takže tohle to všechno je v podstatě vyleptaný z křemíku a jsou to takové malinkatý strojičky, které jsou kombinace mechanika a elektronika. Tak, zkusím pustit to video. I think this is one of the coolest features of today's smartphones. It knows up from down. Built into the circuitry is a tiny device that can detect changes in orientation and tell the screen to rotate. Now, let me show you what it looks like using an old iPhone. There it is. It's an accelerometer. I'll tell you how this kind of chip works and how it's made, but first some basics of accelerometers. They have two fundamental parts. A housing attached to the object whose acceleration we want to measure, and a mass that, while tethered to the housing, can still move. Here it's a spring with a heavy metal ball. If we move the housing up, the ball lags behind, stretching the spring. If we measure how much that spring stretches, we can calculate the force of gravity. You can easily see that three of these could determine the orientations of a three-dimensional object. Well, lying with the z-axis perpendicular to gravity, only the ball on the x-axis spring shows extension. Turn this on its side so that the z-axis points up and only the accelerometer along the spring on that axis stretches. So how does this phone and this chip measure changes in gravity? Well, more complex than the simple ball and spring model, it has the same fundamental elements. Inside the chip, engineers have created a tiny accelerometer out of silicon. It has, of course, a housing that's fixed to the phone and a comb-like section that can move back and forth. That's the seismic mass equivalent to the ball. The spring in this case is the flexibility of the thin silicon tethering it to the housing. Now, clearly, if we can measure the motion of this central section, we can detect changes in orientation. To see how that's done, examine three of the fingers on the accelerometer. The three fingers make up a differential capacitor. That means that if the center section moves, then current will flow. Engineers correlate the amount of flowing current to acceleration. This accelerometer fascinates me, but even more amazing is how they make such a thing. It would seem nearly impossible to make such an intricate device as this tiny smartphone accelerometer. At only 500 microns across, no tiny tools could craft such a thing. Instead, engineers use some unique chemical properties of silicon to etch the accelerometer's fingers in H-shaped sections. Now, to get an idea of how they do this, let me show you how to make a single cantilevered beam, like a diving board, in a small chunk of silicon. Empirically, engineers noticed that if they poured potassium hydroxide on a particular surface of crystalline silicon, it would eat away at the silicon until it forms a pyramidal-shaped hole. This occurs because of the unique crystal structure of silicon. To make a pyramidal hole in silicon, engineers cover all but a small square with a mask impervious to the potassium hydroxide. Now, it only etches within the square shape cordoned off by the mask. The potassium hydroxide dissolves silicon faster in the vertical than in the horizontal direction. This is why it makes a pyramidal hole. Now, to make a cantilevered beam, engineers follow these steps. First, mask the surface except for a U-shaped section. At first, the potassium hydroxide will cut two inverse pyramids side by side.
As the etching continues, the potassium hydroxide begins to dissolve the silicon between these holes. If we wash it away at just the right point before it dissolves the silicon just underneath the mask, it will leave a small cantilevered beam hanging over a hole with a square bottom. Engineers make smartphone accelerometers using these same methods, but as you can picture, it takes a series of detailed masks to create the intricate structure of a smartphone accelerometer. While complex, a key point is that the whole process can be automated. This is absolutely essential in the miniaturization of technology. Engineers now make all sorts of amazing things at this tiny scale. Microengines with gears that rotate 300,000 times a minute, nozzles in inkjet printers, and my favorite, micromirrors that focus light in semiconductor lasers. I'm Bill Hammack, the Engineer Guy. This video is based on a chapter in the book, 8 Amazing Engineering Stories. Tak, tady máme teda aplikaci takovýhleho nějakého akcelerometru. Viděli jsme i výrobu. Já mám tady na ukázku teda takovou tabulku srovnání vlastností z určitého jako typu součástky. Asi co můžete očekávat. Tak ty akcelerometry mají buď digitální výstup, kdy pomocí nějaký sběrnice, 2-3drátový, čtete přímo číslo, který odpovídá zrychlení, anebo tam máte analogový výstup, kde máte napětí nějakým způsobem úměrné zrychlení. Takže v případě toho analogového výstupu je to nějaká citlivost, většinou udávaná v milivoltech na G. To rozlišení, ten rozsah měření se pohybuje od nějakých 2G až třeba do 100G, podle toho, v jaký aplikaci to budete používat. Ta digitální sběrnice I2C nebo SPI se používá pro komunikaci třeba s nějakým mikroprocesorem a je to docela jednoduché to z toho vyčíst nějaké zrychlení všech jednotlivých osách. Napájecí napětí je tak někde mezi 5 voltama až řekněme 1,8 voltů, pro toho zase v jaký aplikaci to chcete použít. No a skončíme gyroskopem. Jaký je rozdíl mezi akcelerometrem a gyroskopem? Z hlediska toho, co který senzor měří. Tak akcelerometr měří zrychlení, lineární, čili osa x, y, z. Gyroskop měří změny úhlové rychlosti. Tak a gyroskopy, které budu ukazovat, tak využívají Coriolisovy síly. Co to je Coriolisova síla? Jste někde viděli? A doufám, že jste ji viděli někde. Takže řekněme, že budu mít nějaký objekt, nějakou hmotnost, nějakou hmotu M a budu s tou hmotností, budu s tím objektem otáčet pomocí nějakou úhlovou rychlostí omega. A když budu pohybovat ještě lineárně s tím objektem, tak nám tam vznikne Coriolisova síla, která bude záviset na hmotnosti toho objektu, na té úhlové rychlosti a na rychlosti toho posunutí. Takže když bych tohle převedl do nějakého senzoru, tak tam to můžu udělat tak, že budu mít dvě hmoty. Jedna hmota je tady, druhá hmota je tady, mezi nima nějakým způsobem vyvodím teda pohyb. Řekněme, že budu mít dvě elektrody a já budu s nima pohybovat takhle k sobě a od sebe. To můžu dělat třeba elektrostatickým polem, že je přitahuju a oddaluju od sebe. A když teď budu s tím gyroskopem ještě otáčet, takže já dělám tohle s elektrodama a teď se pokusím ty elektrody ještě rotovat, tak tam bude působit Coriolisova síla jedním směrem na jednu elektrodu a Coriolisova síla druhým směrem na druhou elektrodu. Takže když bych změřil ten pohyb v tomhle směru a v tomhle směru, tak mám gyroskop a můžu zjistit, jak byla velká rychlost otáčení. Takže prakticky je to potom velice podobné tomu akcelerometru.
Máte tam sady elektrod, který kmitají, a to je vlastně tahleta část, která dělá ten pohyb. A pak tam je nějaká jiná sada elektrod, která měří, o kolik se nám ty elektrody pohnuly v jednom nebo ve druhém směru. Možná, že nejlépe to bude vidět na takovémhle obrázku. Zase tady vidíte, že to je měřený teda kapacitně, takže je tady sada elektrod a tadyhle je vlastně vidět celý čip pro jednu osu. Takže tadyhle, tohlesto, tady, tady a tady jsou elektrody, které měří změnu toho pohybu a tadyhle v tomhle místě a v tomhle místě jsou jakoby rezonátory, které vyvíjejí ten pohyb. Takže, abych měřil v jedné ose úhlovou rychlost pomocí gyroskopu, tak vlastně potřebuju mít nějaký budící elektrody, potřebuju mít nějaký měřící elektrody. Ten čip uvnitř vypadá zhruba tak, jaký tam jsou asi bloky, že tam máte zase nějak kapacitně snímaný, v jaký poloze zrovna ty elektrody jsou. A máte tam ještě navíc určitému akcelerometru jakýsi obvod, který generuje ten pohyb těch elektrod. A zvenku to vypadá úplně stejně jako akcelerometr, ale máte tam výstup, který odpovídá úhlový rychlosti, respektive jejím změnám. A obvykle ty gyroskopy jsou buď to dvou, anebo tří ose. Takže zase se to dá použít třeba pro navigaci nějakého letadla, třeba i modelového nebo nějakého jiného, kde měříte teda úhlový rychlosti a měříte zrychlení a když ty informace dáte dohromady, tak dokážete zjistit, v jaký poloze zrovna to letadlírko modelářský je, nebo třeba dělat i řízení pomocí takového systému. Důležité pro nás je to, že ten výstup odpovídá té úhlové rychlosti, zase je to nějaká součástka s napěťovým výstupem nebo třeba s digitálním výstupem. Můžete číst pomocí nějaké sběrnice I2C nebo SPI. Když máte analogový výstup, jako třeba v případě tohletoho, tak tam zase najdete nějakou citlivost, která většinou je udávaná v milivoltech na stupně za sekundu. To je to DPS degrees per second, takže zase říká, jak rychle se to bude otáčet. No, teoreticky, kdybyste vzali jenom akcelerometr, tak byste dokázali taky zjistit tu úhlovou rychlost, protože když budete měřit zrychlení vůči zemi, tak kdybyste integrovali, tak dokážete zjistit a počítali, tak dokážete zjistit, kolik je ta úhlová rychlost. Ale problém, proč se musí používat akcelerometry a ještě gyroskopy navíc je ten, že ty akcelerometry mají problém s vibracema, se šumem, takže to vám limituje přesnost integrace. A zase na druhou stranu nemůžete použít jenom gyroskop, protože gyroskop, když bude teda zrychlení nula, tak vám nedá žádný signál. A druhý problém je, že ty gyroskopy často ujíždějí s teplotou. Tadyhle se to označuje jako někde drift, jestli to tady někde je. Tadyhle jo, třeba 0,1% na stupeň Celsia. Takže se vám změní teplota o 10 stupňů Celsia a už měříte o procento jinak. Čili pro řízení nějakých třeba modelářských věcí musíte použít gyroskop a ještě akcelerometr a vhodným způsobem ty signály spolu zkombinovat. No a nakonec poslední obrázek, co se s tím dá udělat, tak můžu postavit něco, co se jmenuje třeba iniciální navigační jednotka. Tady máte průmyslové provedení z nějakého leteckého průmyslu, tady je takový hobby provedení, nicméně ty senzory, které tam jsou jako měří stejné veličiny. Takže většinou měřím 3.8 akcelerometrem, 3.8 gyroskopem, abych poznal pozici a náklon. Měřím magnetometrem, to je něco jako kompas,
a měřím tlak, abych poznal, v jaký nadmořské výšce se zrovna nacházím. Takže tohle je součástka za pár korun, tohle zrovna ne, protože to je pro skutečný teda letecký aplikace. Co můžete očekávat, tak tohle je z té průmyslové jednotky, tohle je z té hobby jednotky. Chová se to zhruba podobně, máte tam vždycky nějaký vstupy, výstupy, tak tady mám sériovou linku, čili čtu přímo ty data digitálně. Tady máte zhruba rozsahy, jo, 400 plus minus 400 stupňů za sekundu je gyroskop, plus minus 3G je akcelerometr. Tady to záleží, vidíte, že zhruba ten gyroskop má rozsah stejný. Ten akcelerometr má trošku větší rozsah, ale zase, když máte hodně velký rozsah, tak vám to omezí citlivost a přesnost pro ty malé zrychlení. Ten akcelerometr 250 mikrotesla, no to je tak akorát pro měření síly magnetického pole Země. A snímač tlaku, tak to je jasný, to prostě měří nadmořskou výšku v závislosti na tlaku. Jsou dotazy? Nejsou. Výborně, takže děkuju.